Dobrý den, vítám vás u hry World of Tanks. Mám tady nějaký replay, tak si je hodím na YouTube a uvidíme, jaký to bude mít ohlasy nebo ne. Nicméně, bitva se odehrává na mapě Vichřice. Jsem tady s kolegou Četařem od nás klanu, který potřeboval Artinou, který musel mít Artinu a potřeboval nastřílet 4000 a je jedno jestli v chatě nebo ne, ale on musel mít Artinu. Já jsem se rozhodl pro terečko, rozhodl jsem se pro tohle terečko, protože mohl jsem vzít 263, taky by to možná klaplo hned na první pokus. S metkem jsem riskovat nechtěl a těžákem by to... Neměl jsem chuť na těžáka, vzal jsem si prostě tohle a uvidíme, jak to dopadne. Nicméně spousta lidí říká, že tenhle tank už není to, co býval. Já to netvrdím. Nikdy jsem si to nemyslel a nikdy si to myslet ani nebudu. Snad teda doufám, že ten tank ještě neskazí více než je, nebo než není. Prostě ten tank je pořád pro mě opečko. Já jsem si najel tady do pozice, kdy jsem si myslel, že tam při tom průjezdu něco trefím. Pořád koukám, jestli tam něco pojede nebo nepojede. No a rozlosování týmu je celkem v pohodě. Tady jsem si myslel teda jako, že spousta tanků tady je. No a tady nikdo zrovna momentálně nebyl. Což mě celkem překvapilo, ale nicméně čekal jsem tu, až někdo teda vyjede. Tam se teda spotla S75 a na druhé straně se spotlo PKVčko a já jsem si říkal, že tady z jedné strany pojede 75, z druhé PKVčko, zkusím si to tu couvnout do ty uličky. A VKBčko prostě nejelo. Já jsem teda nesvítil, tak jsem myslel teda jako, že pojede po ty IS-3 a zatím nejel. Počkal jsem v ty uličce a už lezeme. Bohužel prostě do věže, do toho vedle toho děla prostě zasáhlo to ještě, prostě jsem ho neprobil. Nevadí, teďka jsem viděl, že bude ta S75 se rozhodla na naší IS-3, která vystřelila. A kdo si vůbec nevšímal, no a tady, jak vidíte, 1514 dostal to nakouřeno odchod do garáže a já teda za 2 výstřely přes 2000 damage, 2300 něco konkrétně. Tak jsem si říkal teda jako, že jo, fajn, takhle by to šlo. Teďka jsem si chtěl jít vypnout to autvečko, ale mezi tím se rozlo 268, kterou našemu četařovi jsem řekl, ať se na ní přeměří, protože si ji vůbec nevšímal. A tak se teda na ní zaměřil a já jsem viděl, že 268 vystřelila, takže na ní pojedu a ona vyjela sama. 1833 HP, který stroj tohle to dokáže. Kromě Artiny nic. Jak byl fullový, tak má prostě 113 HPček a už
už je zralý, nebo 117 HPček a už je zralý prostě na auto do garáže. Bum, stalo se. Podle mě si chlapec za ně moc nezastřílel teda. No a vidím, že už bitva je vyhraná, my máme spoustu desítek, vlastně všechny, ani jedna nám neumřela, i už umřelo spousta tanků. Takže jsem si říkal teda, že půjdu vypnout to a už Bčko. No ale do toho spodního plátu zase prostě neprobil, no. Nevadí, nicméně, za 4 výstřely 4700 damage je prostě pořád hodně dobrá práce. Tenhle tank prostě za mě je pořád OPčko, má na to, aby uděloval prostě poškození a rozhodoval bitvy a svou damage jsem si splnil na výstřel přes 1000, takže jsem spokojen a good luck teda. Takže se mějte.